Musíme držet tamhle slečna tleskala, vy jste, odkud jste? Vy jste z Kazachstánu. Víte piču, kámo, všichni tady, kde to je. Nikdo neví, vole, nikdo. A všichni se tváří, ano, to je co tamhle. To je tam, kde je země, nezemě. Z Kazachstánu, ze severního, předpokládám. Ze severního Kazachstánu, že? Nebo ne? Ne. A z Almaty, nebo? Akčubinsk. Týpek byl v píči už jenom z Kazachstánu, teď Akčubinsk. A co se po mně chce teď, Akčubinsk? A jak dlouho jste v Ústí? V Děčíně. V Děčíně jste? V Děčíně. Nevím, jaký tady vztah k Děčínu. Asi žádnej. Z vaší reakce předpokládám, že je to úplně v pohodě. A co děláte v Děčíně? Bydlíte. Tak. To tady máte s Ústečákama hodně společný, jo. Bydlíte v Děčíně. A dlouho už? Dlouho bydlíte? 25 let jste v Děčíně, ty kráso. A jenom tam jste bydlela? V Děčíně. A kde jste ještě bydlela? V Čechách? Už nikde. Ty kráso. A proč jste nepřijela někdy do Prahy se podívat? To je skoro jak Děčín. Akorát, cože? Na stejné bázi. Na stejné bázi. Jo, že Praha je na stejné bázi. To je. A máte tady, vy jste tady s přítelem přišla? S manželem už. A vy jste Čech? Já jsem Čech. Jaký to je chodit se slečnou z Kazachstánu? Nebo jako mít za manželku už teda ženu z Kazachstánu? Že by to měl vyzkoušet každý. A rodiče máte tady nebo jsou v Kazachstánu? Tady taky jsou, to je skvělý, to je dobře, protože někteří mají rodiče, chápeš, v Kazachstánu a pak, když potřebuješ pohlídat děti. Víš co? Jo, tak tady máte 15-hodinový let a na víkend vás babička s dědečkem pohlídají. No a to mi řekněte, byla jste s přítelem v Kazachstánu? Vzala jste ho do Kazachstánu? Teď poprvé poletíš? Te kámo, ty vole. Dáte mu vyzkoušet koňský maso? Musíte. A vy jste už měl? Jste žral koně? Ty hajzle, vole. To je v pohodě, já taky. Takže a blbý je, že to je fakt skvělý. Ať máte děti? Dvě? Jedno, dobře. A jaký jste mu dali jméno? Maxim. Tyvo, to jste hodně dobře zahráli do autu, to je... Víš co, klidně by to mohlo být Bachadyr nebo tak něco, víš co, ale pojďme mu nekomplikovat život a dát mu jméno Maxim. Maxim je dobrý, Maxim, to je dobrý jméno.